Je třeba brát v úvahu, že povodně byly a jsou přirozený přírodní jev a je s nimi třeba počítat. Ten, kdo bydlí v oblasti ohrožené povodní, by se měl na možnost povodně včas připravit. To znamená včas si zajistit potřebné informace a seznámit se s riziky, která mu hrozí. Dobrá informovanost je předpokladem pro důkladnou prevenci a bezpečné chování lidí v době, kdy k povodni dojde. Okolí vodních toků je obvykle velmi příjemné pro bydlení lidí, ovšem jen do té doby, než tento vodní tok začne nějakým způsobem zlobit. Všichni, kteří bydlí v záplavových oblastech řeky, v záplavové oblasti potoka, by se měli přinejmenším seznámit se všemi riziky, která jim od vodního toku hrozí, vyžádat si příslušné informace, rozmyslet si, jak budou postupovat při té mimořádné události, to znamená v případě povodně. Každý občan by si měl v rámci rodiny připravit jakýsi svůj osobní poplachový plán, kde by si určil, jak se bude v případě vyhlášení stupňu povodňové aktivity chovat, co provede a další věci. Ideální by bylo, kdyby si občané navzájem domluvili i sousedskou výpomoc. Každý by měl zároveň si uvědomit i to, že v případě povodně v prvopočátku dojde ke kolapsu technické infrastruktury s největší pravděpodobností. To znamená, přeruší se dodávka elektrické energie, plynu, přeruší se zásobování pitnou vodou. Občané by si měli tudíž za druhého stupně povodňové aktivity, nejvýše za třetího, připravit zásobu potravin na, říká se, na 3 dny, zásobu pitné vody, připravit si náhradní osvětlení, to je velmi důležité, rozmyslet si, jak budou postupovat. Jak by měl reagovat městský úřad a občané po vyhlášení jednotlivých stupňů povodňové aktivity? Stupně povodňové aktivity nám vyjadřují v podstatě míru povodňového nebezpečí. Jsou v současné době 3. První stupeň povodňové aktivity nazývá se bdělost, 2. stupeň povodňové aktivity nazývá se pohotovost a 3. stupněm povodňové aktivity je ohrožení. V současné době se připravuje rozdělení 3. stupně povodňové aktivity ještě na to nebezpečí, to ohrožení na normální ohrožení a extrémní ohrožení. První stupeň povodňové aktivity se nevyhlašuje, nastává v případě povodně a pomíjí, pokud pomine i to nebezpečí povodně. Představuje nám v oblasti Kroub zvýšení hladiny o zhruba 30 cm. Ještě bych chtěl uvést tady, stupně povodňové aktivity jsou vázány na směrodatné hodnoty, které se odečítají v hlásných profilech. Hlásné profily jsou buď kategorie A, B, C. Hlásné profily kategorie A zřizuje Český hydrometeorologický ústav nebo povodí. Hlásné profily B, krajský úřad, hlásné profily kategorie C si zřizují obce. Pro nás je závazný hlásný profil kategorie A umístěný v Malé Chuchli. Jinak na území města máme v současné době 12 hlásných profilů. Nejdůležitější z nich je umístěn na lávce pro pěší na levobřežní části řeky Vltavy. Ten je zaměřen geodeticky a ten nám právě určuje stupně povodňové aktivity na řece Vltavě. Druhý stupeň povodňové aktivity. Takže aktivuje se povodňová komise, která provede vyhlášení druhého stupně povodňové aktivity pomocí vyrozumívacího a varovacího systému města, hlídkových vozů městské policie, kabelové televize a webových stránek města.
Provede se aktivace všech vyčleněných sil a prostředků. Navazuje se kontakt s povodňovými komisemi obcí správního obvodu obce s rozšířenou působností Kroupy nad Vltavou a vybranými povodňovými komisemi sousedních správních území. Zahájí se návoz hradícího materiálu do technických služeb města. Prověřuje se možnost ubytovacích, stravovacích a dopravních kapacit pro případ evakuace. Zajišťují se evidenční a dokumentační práce, zejména prostřednictvím povodňové knihy. Občané by si měli připravit za tohoto stupně povodňové aktivity materiál na utěsnění nízkopoložených dveří a oken a kanalizačních vstupů a odpadů v přízemí a ve sklepě svých domů. Dále si připravit potraviny a pitnou vodu na dobu 2 až 3 dnů. Pokud vlastní automobil, měli by dotankovat a připravit ho k použití. Na svém pozemku upevnit věci, které by voda mohla odnést. Uložit nebezpečné kapaliny, zvláště hořlavé, na bezpečné místo, uzavřít nádoby. Toto se týká zejména majitelů garáží v zápovém území. Při dalším zhoršování situace si připravit evakuační zavazadlo. Jak by měli občané postupovat při vyhlášení třetího stupně povodňové aktivity? Ano, třetí stupeň povodňové aktivity, který už představuje vlastní ohrožení, dochází při něm k nebezpečí škod většího rozsahu a ohrožení lidí a majetku. Povodňová komise, která se uvede do trvalé pohotovosti za tohoto stupně, provede vyhlášení třetího stupně stejným způsobem jako v předešlém případě. Navazuje se trvalý kontakt s povodňovými komisemi obcí, povodím a povodňovou komisí Středočeského kraje. Zahájí se konkrétní protipovodňová opatření, to znamená plnění protipovodňových pytlů, rozvoz hradícího materiálu do předem povodňovým plánem vytipovaných míst ve městě. Dále se provádí příprava na evakuaci nejdříve ohrožených objektů a částí města. Toto je velmi důležité, protože některé objekty jako penzion pro důchodce, domov důchodců se musí začít evakuovat poměrně brzo. Dále zajišťuje se majetek v záplavových oblastech, jeho odvezení nebo přenesení do vyšších pater budov. Objekty v majetku města postupují podle svých samostatných povodňových plánů, někde mají i své vlastní povodňové komise. Obyvatelstvo města se průběžně informuje o situaci. Občané v záplavových oblastech zahájí zabezpečovací práce u své nemovitosti z vlastního a dovezeného hradícího a těsnícího materiálu. Hodnotnější věci je podle možností potřeba přemístit do vyšších pater. Připraví si evakuační zavazadlo. Co vše by mělo obsahovat? Především osobní doklady, peníze, pojistné smlouvy a cennosti, předměty denní potřeby, základní trvanlivé potraviny, pitnou vodu na cirka 3 dny. Dále náhradní oděv, obuv, pláštinku, spací pytel, baterku, zápalky a podobně. V případě potřeby je morální povinností každého z nás pomoci druhým, zejména starým a nemohoucím lidem. Nutné je také při třetím stupni povodňové aktivity připravit evakuaci zvířat a uvolnit cestu zvířatům, která nebudou evakuována. V případě vyhlášení evakuace je třeba uzavřít hlavní uzávěry vody a plynu, vypnout hlavní vypínač elektřiny, zkontrolovat uzavření oken, uzamknout byt a s evakuačním zavazadlem odejít do prostoru soustředění k evakuaci. Pane Mácho, jakým způsobem má město zorganizováno protipovodňovou ochranu? Ano, povodňová komise města Kralupy funguje v jednom složení, a to jak pro město, tak i pro správní území obce s rozšířenou působností. Stanoviště komise je v hlavní budově městského úřadu na sídlišti Cukrovár. Pro svou práci má komise zpracovánu a k dispozici řadu dokumentů, zejména se jedná o povodňový plán města, dále povodňový plán správního území, obce s rozšířenou působností a dílčí povodňové plány všech nemovitostí v majetku města. Dále lze při rozhodování komise využívat i zpracovaný havarijní plán a v případě vyhlášení krizového stavu, v případě, že povodeň přeroste do velkého nebezpečí a hejtman nebo vláda vyhlásí krizový stav, tak lze využít i krizový plán.
Od dosažení prvého stupně povodňové aktivity funguje u všech obcí hlásná a hlídková služba. Pro spojení občanů s povodňovou komisí lze využít telefonní linku ústředí městského úřadu, přímé spojení na krizové řízení města nebo cestu přes dozorčí službu městské policie. Protože ve městě Kralupy nad Vltavou v současné době prozatím neexistuje účinná ochrana, která by v případě povodně velkého rozsahu zabránila vodě zaplavit město, je hlavním opatřením při povodni včasné varování a informování obyvatelstva s následným provedením evakuace. Město má vybudován moderní vyrozumívací a varovací systém složený z elektronických mluvících sirén a bezdrátových hlásičů. Pro případ přerušení dodávky elektrické energie je systém po určitou dobu zdrojově nezávislý. Celkem se skládá ze 6 sirén a 76 hlásičů. Jejichž počet je městem každým rokem rozšiřován. V letošním roce proběhne montáž dalších 5 hlásičů. Toto vše je doplněno mobilními vyhlašovacími prostředky městské policie, kabelovou televizí a webovými stránkami města. Všemi těmito cestami by se k občanům při povodni dostávaly informace o situaci, hrozícím nebezpečí a o tom, jak se mají zachovat. Podle rozsahu povodně, předpovědi Českého hydrometeorologického ústavu a rozhodnutí povodňové komise by následovala opatření k ochraně lidí a majetku. Pane Mácho, jak často se vodní toky kontrolují? Tak prohlídky vodních toků se v souladu se zákonem, s vodním zákonem provádí jednoukrát v roce, vždy ve spolupráci s povodím Vltavy a za účasti vodoprávního orgánu města, to znamená odboru životního prostředí. Těmito prohlídkami se zjišťuje, zda na vodních tocích a v zápolových územích nebo na objektech či zařízeních ležících v těchto územích nejsou závady, které by mohly zvýšit nebezpečí povodně nebo její následky. Podle vodního zákona jsou organizována i odborná školení a výcvik pracovníků povodňových orgánů obcí. V rámci této přípravy se město loňského roku zúčastnilo dvoudenního cvičení Vltava a Labe 2007, tematicky zaměřeného právě na činnost po vyhlášení stupňu povodňové aktivity s přechodem na vyhlášení krizového stavu. Byl vyhlášen nouzový stav. Do tohoto cvičení se zapojily kromě jedné výjimky všechny obce správního území našeho, kterých se týká nebezpečí povodně. V letošním roce by se mělo uskutečnit kompletní proškolení všech členů povodňové komise města a předsedů povodňových komisí obcí správního území obce s rozšířenou působností, což jsou starostové obcí. Rádi bychom zajistili i provedení základního školení pro všechny vlastníky nemovitostí v záplavovém území stoleté vody na území města těch, kteří zpracovávají právě ty povodňové plány vlastníků nemovitostí. Z protipovodňového materiálu pro omezení škod má město v areálu technických služeb trvale uskladněno 3000 protipovodňových pytlů, z nich část je již naplněna. Od doby povodní v roce 2002 máme také k dispozici 33 vysoušečů. Můžeme jen doufat, že nebude potřeba jich využít. V každém případě je rozumné tuto přípravu nepodceňovat.